Já to mám ještě jednu zajímavou zkušenost s plastem. Včera jsme si byli s kamarádama sednout na Letný, jak jsou, kdo jste z Prahy, jak ví ty open air lavice a pije se tam pivo. Čepuje se to do plastových krýmků. Což je něco, na co poslední dobou mám pocit, že se víc a víc zaměřuju, že dostanu pivko do plastového krýmku. A teď my jsme byli čtyři, každý jsme vypili, já nevím, 4-5 piv, jestli to vynásobíte, těch lidí na těch lavicích tam mohlo být odhadem něco mezi 100, 200. A teď všichni to pili z těch plastových kelímků. Takže já jsem si řekl, hele, dopiju to a půjdu těm lidem, co to pečejou, čepujou, dát ten svůj plastový kelímek, ať mi ho prostě doplnějí. A strašně mi překvapilo, když mi řekli, že to nemůžou dělat, že to mají zakázaný, že je na to nějaká vyhláška, že to je kvůli hygieně, protože to nešlo do hlavy, že jo? Takže jsem se ptal proč. A ten důvod je právě ten, že do toho kelímku dají pípu a tím by asi ta pípa se mohla nějak nakazit něčím, co já jsem do toho pustil, nebo co. Přijde mi to úplně na hlavu postavený. Tak jsem si těch kelímků pár vzal a říkám si do prčic, co se to s náma děje, tyjo. Si se za chvilku zavřem všichni do nějakého igelitu, aby jsme se prostě nenakazili. A říkám si, že to je prostě jedna malá blbá Letná. A teď na velké části této planety se tyhle ty věci dějou dneska naprosto běžně, že si koupíte kafčo, že si koupíte pivko, že si koupíte spoustu věcí v nějakým plastovém obalu a pak to jednoduše bez přemýšlení zahodíme. A co to dělá, stačí zagooglovat, že jo, nebo prostě se dívat kolem sebe. Tak to je všechno, jen jsem se chtěl prostě podělit o tuhle tu krátkou zkušenost a možná poprosit ty z vás, kteří přemýšlíte trošku podobně jako já, abyste se tomu začali divit, abyste možná to začali víc komentovat, aby jsme začali možná víc vědoměji konzumovat a aby jsme tak bezmyšlenkovitě si nechodili pro další nový plastový kelímek pokaždý, když se jdeme napít nebo něco sníst. Tak to je všechno. Díky. Čau.